Tak tamhle máme nevěstu, tamhle jí teda kouká jenom ten čepeček, tamhle máme ženicha a tamhle přijela celá jeho rodina s kapelou. To je krásná. No a tenhle ten, co se mi tady plete, tak to je Madeno. Rodina ženichová nese oběti. Tamhle mají napíchnutý grilovaný prase, nějaký satéčka, rýži, květiny, ovoce. Dostupují do domu rodičů nevěsty.